Toto je náš hotel Acacia. Dovolená tady byla naprosto úžasná. Tohle je mapa rezortu. Obrovský rezort, ale projít je za 5 minut. Tady vzadu jsou obchody, jsou ještě zavřené. Zlato, šperky. Kabelky. Sem, když někomu hodně bude chybět televize, tak může jít na televizi. Může si vybrat, na co jen se bude chtít dívat. Tady jsou egyptský paňáčci, černoši. Tamhle je recepce. Velikanadánská hala, vlevo je bar. A všechny stropy tady mají udělaných z cihel. Ve tvaru kopulí. Tady mají zaparkovaný všechny různé jejich vozítka, nákladáčky, minibusy. Takovýhle vozítka s těma vozej lidi po areálu. Přijedou s kuframa, když někoho bolej nohy. Táhle je ten náš hotel Acacia Swiss. Tady dole mají zase vozítka zaparkovaný. Tamhle jede na motovozítko. Tady stavějí už od rána, dělají novou část rezortu. Přistavujou, makají. Tamhle napravo ty věžičky, to je druhá část rezortu, která se jmenuje Sentido. Je 7:30 ráno a
nikdy ani noha, všichni spějí. A tudy se zase dostaneme k restauraci, kde jsou ty různé jejich domečky, v kterých lidi bydlí. Stromy začínají teprve obrážet, protože je únor, že? Ale palmy jsou krásně zelený. Obloha jasně modrá. Prostě nádhera. Mezi těma zelenýma zahradama vedou chodníčky. Těm domečkům. Takovýhle domečky to jsou. A teď jdu na snídani. Santi už tam baští a kluci ještě spinkají. A chodějí většinou už sami na snídani, protože jsou velký. A nebo přijdou za námi, uvidíme, až se probudí. Tady jsou hotelové bazény. Je vyhřívaný, má 28 stupňů. Vede takhle dozadu, kolem celý restaurace nebo plážového baru. Všude lehátka, no krásný. My k němu ale nechodíme, protože chodíme tamhle dozadu k moři. Večeru se kluci trošku vykoupou. Tady chodíme se večer bavit, večeřet, snídáme vevnitř. Tady se dělají palačinky. Morning. Morning. Tak si zrovna dva dáme. Čokoládka. Medík a kokosek to udělat. Můžeme jít.
Scramble. Jak se říkají ty míchaný vajíčka? Scramble. Scramble eggs. OK. Mají kuličky do mlíka. Zeleninu. Okurky, zelí, cibulky, papričky. Tady mají jogurty. Jahodový, mango, vanilka, kečup. Tady mají marmeládky. Ovocní saláty, pomeranče, datle, mandarinky, grepy, různý mysli a zase marmelády. Tady mají pečivo, chleby, housky, bulky, arabský chleba, světlý, tmavý, koláče, koblihy tady s jabkama, různě pokapaný, s oříškama, bábovka, polity čokolády. Tady mají salámy. Sýry a salámy. Sýry. Všechno ve dvou řadách. Tohle je nejlepší. Tady ještě pokračuje to sladký jídlo. Prostě dobrota. Tady ještě saláty. Tady džusiky. A tady si dáme vajíčko. Tady si dáme brát zelenina, sýr. Hello, please scramble eggs. Yes.
Jak jsi to Scramble eggs. Jo. To taky vím. Scramble eggs. Okay. Thank you. Teď si k tomu dáme nějaký rajče a ještě chlebík. Tady mají polívky. Je tady polívku nějakou. Kolkou. Nebudem koukat, co mají za polívku, tady má vejce na tvrdo. Párky. Tady máme rajčátka. Tam zrovna nějaký dáme. Jedno malý. Tak. Máme toastový chleba. Tady mají nějaký kaši bramborovou s omáčkama. Má nějaký jejich fazole. Spagety. Párky. Máme pro zeleninu ještě pro sýr. Pro pečivo. A pečivo. A ten nejlepší sýr, který tady mají. A chlebíček. Hostičku. Máme dokonce 2 barevných chleba. Ano, kdo co? Já jsem youtuberka, tady točím jídlo. Ahoj Lukášku. Už si se vyspinkal, ukaž se nám do našeho nového kanálu. Jak ses vyspinkal? Výborně. A když se napapat určitě. A Tomášek ještě spinká, nebo už přišel s tebou? Super, tak si něco dej. Ale já si dám hostičku tady. Už máš, tak paráda. Koukej, tady mají 2 barevný chleba. Co to je? Tam mají 2 barevný chlebík. Bílej a hnědej. Pojď. Musíme si to zdokumentovat všecko. Naleješ džusík? A dej to na YouTube. A naleješ nám džusík, prosím? Jaký? Pomerančovej. Pravo napravo, pomerančovej. Dobré ráno, pane. Co máte dobrého? Nevylíte to. Ani dobré ráno mi neřek. Tomášek si dal kuličky do mléka, Lukášek nám natočí tady džusiček. Super, nevylí ho, paráda. Paráda. To je paráda, co? Tahle dovča. Se nám povedla. Tak a já jsem si dala tady míchaný vajíčka. Dobré ráno, Tome. Tak Lukisku, dobré ráno, Tome. Dobré ráno, dobrou chuť. Já mám livanečky s medem a kokosem, zkusila jsem. A tady mám
míchaný vajíčka. Tak dobrou chuť.